Ach jo, džungli má prostě prázdniny. A stejně tady nakupuju a obsluhuju, jak kdybych byla nějaká služka. Dobrý, no tak teď nechodím do práce, jo, ale taky tak. Tady přece nemůžu pořád lítat. Aspoň, že mám tuhle skvělou motokáru, vybavené. A tak jo. Jedeme, baby. Ježišmarja, to je nesmír. Počkat, co to je? Jo, ale zdravím vás, měla byste, paninko, zájem pracovat pro agenturu. Hledáme teďka nový agenty. Pro vás by tahle prácička asi úplně nebyla. Ale jestli znáte někoho mladého a vyhovujícího pro naši agenturu, tak bychom byli rádi, kdybyste ho přihlásila. Co vy na to? No ale počkej, to zní zajímavě. Jako džungli jsem nešupla na tábor, že jo? Ani jenom doma hraje Roblox, takže vy byste se o něj postarali. Je to i subitováním, nebo jak? Ale samozřejmě, paní, našich agentů si totiž říčkáme. Byl by to minimálně měsíční trénink. Samozřejmě to obsahuje těžký výcvik a sem tam půjde i o život, takže si to určitě rozmyslete. Ale pracovat pro toto logo agentury, no co byste chtěla víc? Takže to chápu dobře, že bych ani neplatila za džunglio ubytko a byl by to vlastně tábor zdarma. To, že by mu šlo sem tam o život, bych asi přežila. Nevím, jestli on, ale já určitě. Ano, všechno je to hrazené samozřejmě naší agenturou, protože hledáme nové agenty a potřebujeme je posílat na speciální akce. Jestli si myslíte, že váš je nevyhovující, tak ho můžete zkusit. Výcvik je samozřejmě přísný, ale když projde, bude naším agentem. Ty další blbosti, co si teď kecám, mě nezajímaj. Hlavně to, že ho můžu někam šouplout, počkej tady. Jeden baby, za chvíli jsem zpátky. Poslouchala mě ta ženská vůbec? Ach jo, někdy si přijdu fakt zbytečný. Tak a teď už to odstartovat. 3, 2, 1. Jupi, jo, vím, že mám prázdniny, tak momentálně moje nejnáročnější práce je vybírání seriálu nebo filmu na Netflixu. I jako nevím jak vy, ale dá to docela zabrát. Takže tenhle film nechci, tenhle taky ne. Oh, tenhle seriál jsem ještě neviděl. Hej, džungli, už jsem tady, jubi. Ach jo, čivlo. Otevři mi sakra dveře, víš, že to vždycky parkuju do bazénu. Moje motokára potřebuje schladit. Mami, Ježíš Maria, hele, a koupila si ty moje oblíbený rohlíky, takový ty s tím posypem. Ti řeknu, až mi konečně otevřeš ty dveře. Potřebuju to tam zaparkovat. Ach jo, to je klasika, no dobrý. Tak, a je to. Ježíš Maria. No a kde bude snídaňka? A já jsem tak rád, že jsem mamu přemluvil, že teďka nebudu chodit na tábor. Minulý rok to bylo totální peklo. Prostě se cítím líp doma. Tady hezky u Netflixu, nemusím nic dělat. Miluju bazény! Parkovací máma je top! Počkej, ty jsi ještě nedal like na video? Tak na co čekáš? Teď jsem vymyslel nový parkovací mod! Jsem vlastně vynálezce! Já, mami, chceš pomoct se snídaňkou a co vlastně dneska budeme dělat? Já zatím jakoby nic nemám, jenom jsem objevil nějaký nový film a dokonce i Seroš, takže to určitě budu muset dneska celý zkouknout a možná večer okolo 9. budu mít čas. No tak to asi těžko, kamaráde, protože jsem tě zrovna přihlásila na agentský výcvik. Co? Mami, já nechci žádný výcvik, a když už tak mám superhrdinský výcvik a mezi agentama si prostě, já nevím, když jsem superhrdina. No ty jsi spíš tak možná super povoleč. Nic neděláš, takže půjdeš na něco jako tábor. Hele, je to prej hrazený a celý zdarma, takže musíš toho využít. Kdyby tam náhodou byly švédský stoly, tak je všechny vyžereš. Ale mami, mě je tady dobře. Navíc proč bych měl chodit na tábor, když tady mi prostě vaříš a mám tady skvělý domácí tábor. Tady mi je líp. Ach jo, no nic, tak to uděláme. Au, mami! Bum! A mami, co blbneš? Rozepni mě! Ne, to již jo! Opa! Tak ty šmejdičku, agentský tábor začíná! Neboj, bude se ti to líbit! Mami, pust mě ven, mně se tady nelíbí a je tady hrozná tma, jsem tu pomačkanej! Ale tak co, paninko, nakonec jste si to rozmyslela? Jo, počkat, ale proč si berete vy věci? Já jsem myslel, že tady pošlete svého syna! Ale mami, kde to sakra jsme? Cože, logo agentury? Mami, ale to jsou záporáci. Ty mě fakt chceš poslat mezi takový zlouny? Nejenom, že chci, já už jsem tě tam hlavno poslala. Hele, měj se, dovolená začíná, jupi. Prosím vás, můžu to nějak zamítnout? Já jsem totiž nepodepsal žádný papíry a bez mýho souhlasu tam asi nemůžu, ne? Jo, je mi líto, nejseš plnoletej, takže momentálně za tebe stejně rozhoduje maminka. Takže tě vítám v agentském výcviku. Momentálně už máme teda plno, jdeme. To jako budu agent? No dobře teda. Na druhou stranu musím uznat, že tohle auto, agentské auto, je fakt mega cool. Jo, tohle není agentské auto. Tímhle autem jezdím na nákupy, ale momentálně jsem ještě žádný agentské auto nedostal. Aha, no dobře.
Počkat, cože? A tohle je agentská základna. Tak to je ale mega cool. Jsou to takový ty otvírací dveře, kde ještě se tam objeví takový ten plyn. Moment, takový ten kouř. Bylo to tam. No to je krása. Počkej, co? Tady už jsou nějaký malí agenti. Tak, seznamte se s posledním adeptem na agenta. Tohle je Jungles. Ahoj, já nechci nic říkat, ale jsou docela ve formě. Leva, leva, pravá, pravá, leva, tak bom, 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 no jenom pojď, pěkně ti naložím, budu ten nejlepší agent. Tak hotovo a teďka pořádně napumpovat činkama. A pořádně biceps a teďka hezky na ramena. Tak pojďte, přátelé, rozmažím to tady, trefím všechny ty trapí palice. Cože? Pane agente, myslíte, že tady vůbec mám šanci? Vždyť jsou totálně najetý. Všichni chtějí být agenty a já jsem se to dozvěděl dneska a vlastně ani nevím, jestli chci být agentem. Neboj se, Junglesy, na to si zvykneš. Tyhle děcka tady jsou samozřejmě dobrovolně. Ty jedinej jsi tady donucený. Každopádně, toto je elitní jednotka, takže se zamysli, jestli to můžeš vůbec vládnout. Výcvik začíná zítra. Agenti, připravte se. Já jsem z toho trošku nervózní. Ahoj, já jsem Jungles. Nazdárek. To jako zajímá, jenom další trapák, který ho porazím. No, tak to jsem teda zvědavej, když ona teda střílí fakt perfektně. Co, ty jako jsi tady přišel nám konkurovat, to chci vidět. Zítra je prej trénink překážková dráha, hehe. Zítra už se bude vypadávat, tak možná jedeš domů. Ježišmaré, to je fakt teda drsný. Tak agenti, tohle jsou momentálně vaše pokoje. Tady samozřejmě si to můžete celý nachystat. Tady odpočívárna. Každý máte samozřejmě jednu postel, to je nejvyšší kvality. No já vás nebudu zdržovat. Já si jdu samozřejmě do hezčího pokoje. V neposlední řadě tady nesmí chybět logo agentury. No já se s váma teda loučím a zítra se vidíme. Jo, ten je fakt hustej. Hele, když se budeme moct dostat taky tam nahoru? Prej, že až postoupíme do další úrovně. Zítra je ten první výcvik. Já si jdu radši vyspát. Jo, to je pravda. Tak jo. Vado, a docela skvělá postel. To je snad lepší postel, než co mám doma. Co to má znamenat? Tady ležím já. Lehni si někam jenom, sakra. Já jsem nevěděl, že máme takový problém. No dobře, já si klidně lehnu až tady úplně dozadu. Če, no vidíš. Budu si tu pěkně budovat respekt. Tak dobrou noc. Tak jo, jak to vypadá? Jsou moji vojáci připravení? Ale ano, pane. Zítra budou procházet prvním drsným výcvikem. Nebojte se, připravíme je pořádně. Počkat, kde to jsem? Hej, co to má jako znamenat? Jak mě semka dostali? Já jsem si říkal, že to byla nějaká velká rána. Hej, vy jste mě semka schodili, to je nějaká džuzna. Hej, jo, nemáš totiž šanci nás porazit při výcviku, tak jsem se tě radši hnedka zbavil. Teď už to jenom zavřu. No je to, takhle ho nikdo nenajde. Ježíš Maria, jak se mám jako sekravců dostat? Normálně mě tady hodili do nějaký jámy, vypadá to úplně jak pro nějaký zloduchy. Počkej, co je toto? Moment, tady je skrytá místnost a what? Normální safe, paráda. Takhle mě to teleportovalo. Hele, konec tady těch strandiček, jo? Navíc je mi tady hrozná zima z toho ventilátoru, takže to budu muset stopnout. Ach jo, teďka mě úplně předušili spánek, nevím, jestli zítra na tom výcviku nebudu unavený. Trapáku, dostal jsem tě. Tak já jdem spát. Doufám, že ten výcvik zítra zvládnu, abych jim ukázal. Vítám vás tady u prvního tréninku. Je to jednoduchý. Překážková dráha, dávejte si pozor. Jakmile se dotknete jednoho z těchto laserů, výcvik pro vás končí a jedete domů. Taky pozor na tyhle speciální dveře. Musíte vybrat jenom jedny. Za kouřem se nachází vaše cílová pozice, ale pozor, kouř je taky překvapení. Jo, agenti, tohle bude zábava. Nebudeme to zdržovat a hnedka začneme prvním. Ty vado, tohle vypadá teda drsně. Já jsem si myslel, že nejprve začneme třeba nějakým, já nevím, střelbou. Co to určitě? Já jdu klidně do toho, zvládnu to. No, dobře teda, připravte se a můžeme. Easy, easy, trapný lasery. Nic těžšího tam nemáte. Teďka dveře. Ach jo, jaký mám vybrat dveře? Ty jo, jestli se nemýlím, tak červená znamená určitě, že je všechno v pohodě, takže tam jdu. Co to? Počkejte, co se s ním stalo? Proč jel těma dveřma a už ho nevidíme? To jsem si myslela. Byl to nůbák. Jejda. To koukám, že subjekt číslo jedna bohužel neprošel. Tak jo, je to teďka na vás. Bylo by dobrý, kdybyste to třeba zvládli oba, tak pojďte. Tak jo, jdeme teda do toho. Lasery. Ježišmarja, to je jak nějaký obíčko. Tak, dobrý. Tady jsem si málem normálně ulejzroval ocas. Dobře, on prošel těma červenýma dveřma a nějak se mi to teda nezdá. Máme tady ještě modrou a růž.
růžovou. Ne, modrá, růžová, jenom jedny dveře si můžu vybrat. Nevím, co mám dělat. Hele, já bych vybrala ty modrý. Jsou tady modrý lasery, tak je jasný, že to budou modrý dveře. No, to je právě to. Trošku se obávám, že je to chyták. Navíc růžová džunglesová máma. Vsadím to na džunglesovou mámu. Že aspoň, že jde první. Tak si hezky počkám a mám to. Trošku čítnu tady tenhle celý výcvik. Dobrý, zvládl jsem to. Já jsem naživu. Dobrý, agenti, teď ale dávejte pozor. Čeká vás to nejzajímavější. Ježišmarja, tady je všude kouř a to jsou jako miny. Ježiši, tady je hnedka mina, to je totálně těžký, jsou tady normálně nastražený výbušniny. Jakmile bych se toho dotkl, tak je po mně, ještě v tom kouři. Ježiš, tady je další, tak, dobrý, prošel jsem to. Moment, a co je jako toto? Aha, tenhle dokument teda musíme získat, jak nám říkal, ale je to celý zalejzrovaný. Dobrý, mám to, jak se tam jako dostaneme? Teď se toho lejzru nemůžem dotknout. No já nevím, můžu udělat nějaký možná super skok. Ne, to stejně nepřeskočím, je to strašně vysoko, nenapadá ti něco? Jeden nápad bych měla. Ty jsi mi poradil s dveřma, tak já ti poradím tady. Hopla, mám to. Ty jo, to je dobrý nápad. Takhle, hezky na lavici. Dobrý. A teď už teda sebrat jenom ten dokument a padáme. Dobrý, pane vedoucí, myslím, že jsme to dotáhli až do konce. Výborně, mám z vás radost. No a koukám, že je to dokonce v traťovém rekordu. Takhle rychle to ještě nikdo nezvládl. No dobrý, vypínám, mám jednu stranu laseru a pojďte zpátky. Jak paráda. Hele, zmákli jsme první výcvik. I jakože ryb ten jeden, jo, ale stejně byl na mě hrozně zlej. Hodil mě tam někam do sklepa a dělal mi na schvály, takže jsem možná rád, že jsem tady s tou holkou. Být tebou, tak se jako moc neraduju. Další budeš na řadě ty. Já už si odmala přeju být agentka a chci si to splnit. No, uvidíme. Hele, já na druhou stranu jsem nikdy agentem být nechtěl, takže jako já si to tady spíš užívám. Takže už zbýváte jenom vy dva agenti. Teďka je to jasný úkol. Seskočíte přibližně z 5 kilometrů a budete muset provést výsadek. Následně se infiltrujete do policejní základny. Mají tam zrovna nějakou party. Potřebujeme zjistit, kde se nachází tajný místo, kde berou úplatky. Rozumíme si? Ty jo, můj první skok padákem, už se těší. Já nevím teda, jestli se bojím výšek, ale tak když jsem super hrdina, tak stejně lítám, takže je to v klidu. Počkat, co? To by jako budeme skákat z takové výšky. Na to jsem se nikdy nepřipravila a nevím, jestli se nebojím. No a ten padák zádu jsme ti asi přidělávali pro jen tak pro efekt. No já jsem si myslela, že tam mám svačinu, že je to jenom nějaký agentský baťok. Ach, jo, to se není normální. Doufám, že si teda všichni rozumíme a můžete provést výsadek. Důležitý je, abyste se nenechali chytit, protože to by bylo klíčové. Jestli vás někdo odhalí, končíte. Jo, dobře, rozumím. Hlavně se neodhalit. Můžeme teda vyskočit? Já to nezvládnu, já se bojím. Kašlu na to, teď je to hrozná výška. Proč jsem si vybrala být agentem? Jde tady o život. No, tak koukám, že už jsem asi zůstal jenom já, pane. Jo, to je klasika. Čekal jsem, kdo z vás dostane strach, protože výsledek z 5 kilometrů už není sranda. Tak jo, jestli si na to ještě troufáš, můžeš jít do akce. Tak jo, teda, veškerý plány mám teda tady napsaný a jdu na to. Ach jo, parašut, musí se mi hlavně povíst ten výsadek. OK, dobrý. Podle plánu si mám držet Medicine Lake, takže tak. Říkal, že výsadek asi neprovedu úplně přímo na tom místě a budu se tam ještě muset nějak dopravit. Počkat, to vypadá, že je ono. A zatím ale nezapli žádný světla, takže nevím, jestli to je ta party. OK, dobrý. Mám to. Výsadek proběhl úspěšně, přepínám. Dobře, teďka si musíš sehnat jenom policejní uniformu a infiltrovat se dovnitř. Jasně, rozumím. Tak jo, podíváme se na celou party. Myslím si, že je určitě nějaký způsob, jak se tam infiltrovat. Tak jo, někde bych tady měl jít daleko let. Jo, tady. Vypadá to, že jsou tady policejní vozidla. A já i dva hlídači vepředu. No dobře, zkusím se nějak přiblížit a uvidíme, co to tam mají za party, ale hudba, světilka. Jo, to bude slušná party. Tak jo, tady někde nechám asi ten padák, ten stejně už nepotřebuju. Dobrý, a teď jenom získat policejní uniformu. Doufám, že to nebude tak těžký. Tak, tudy. Čauklsi. Ano, pane. Máš u sebe, doufám, tu bouchačku. Jo, jak jste mi říkal, měl jsem si vzít bouchačku s tlumičem a hlavně to nikdo nesmí zjistit. Jo, nenech se odhalit, to je pravidlo číslo 1. Jasný, rozumím. Tak jo. A nejlepší by bylo, musíme nějak oddělit. Teďka tady ke stromu, dobrý. A zatím to vypadá úplně v cajku. Pane, mám jenom z jednou věcí problém a to. Nemůžu přece někoho odprásknout, když nic neudělal. Povoluji ti eliminaci a to rychle. No a nechce se mi ho úplně poslouchat. Co když ten člověk má děti a rodinu? No nevím teda, jestli to je v pohodě. Hele, tak já už jdu dovnitř, protože party začíná. Za chvíli se tam sejdem, kámo. Tady to vypadá parádně. Jasný, jasný, já si tady dám ještě jednu obchůzku a jdeme na to. Ty jo, paráda, teď už je tam jenom jeden hlídač. Tak to, policejním autu.
A pojď ještě kousek, tak. A tady je to taky čistý, dobrý. A hondem, tak. No, moje specialita, doufám, že bude teďka dlouho spát. Tak, pane, půjčím si váš oblek. Tak, to křoví. Ještě kousek. A je to. Paráda, policejní Junglesy je ready. Tak jo, šéfe, vstupuju dovnitř. Dávej si ale bacha, Junglesy. Kdyby zjistili, že jsi agent, okamžitě tě budou chtít eliminovat. A nebojte se. Tak jo, podle úkolu mám najít nějakou skrytou místu, kde skrývají prachy. A sam nebude vadit, když se trošku namočím. Tak, co to? Hej, šéfe, momentálně jsem v první skryté místnosti a nic tady nevidím. Dobře, Junglesy, pátrej dál. Tohle jsem myslel, že jdu na tutovku. Tahle skrytá místnost je fakt skvělá a tady neschovávají vůbec nic. A možná, protože přesně by se to takhle odhalilo. Já omlouvám se, ale zrovna jsem spadl do bazénu, tak jsem prostě trošku mokrej. Jo, hele, a včera jsem prostě dělal takovou akcičku, no bylo to nebezpečný. Co? To jsi chtěl možná vzít na tu pártej plavky. No, ale tak co, pojď si užívat. No, a počkej, ty jsi tady nějaký novej? Jo, mě zaměstnali zrovna včera, ale říkali, že se téhle party můžu zúčastňovat. Aha, tak ty máš skvělý. Hele, je tady jídla víc než dost, jo? Klidně si dej pizzu, no prostě na co máš chuť. Jo, paráda. No tak když si zobnu a děkuju. Ty jo, dobrý. Šéfe, infiltroval jsem se na party, ale zatím vůbec ne, že by tady měli nějakou skrytou místo s úplatkama. Neboj se, Junglesy, přijde to. No tak co, koukám, že jsme všichni. Ještě možná někdo přijde, hele, chtěl jsem vám ukázat jednu specialitku. Ta loď je totiž moje. Co? Počkat, tak to ale mění situaci. Co? Jako tamhle ta perfektní kocápka. No teda, to vám úplně závidím. A nepůjdeme se podívat dovnitř? Jo, to by bylo skvělý. Hele, ukaž nám to tam. Tahle party je jako skvělá, ale mohli bychom to rozjet tam. Jo, budeme tancovat. A tohle je fakt podezřelý. Já nevím. Jak jsem to tady celý nachystal. Nevím, jestli chci jít na tu loď teďka. Jenom jsem prostě vám chtěl ukázat, co jsem si koupil. A šéf, je to dost podezřelý. Jak by asi policajt měl tolik peněz na takovou obrovskou jachtu? Jo, Junglesy, musíš to jít rychle prozkoumat. Hele, já nevím, já bych byl určitě rád, kdybys nám udělal prohlídku, protože takovou loď jsme nikdy neviděli, jsme totiž chudí policajti. Jo, to je pravda, he. Určitě bychom se rádi podívali. No tak jo teda, ale dávejte pozor a na nic nešlejte. Takže tahle kocápka byla fakt drahá, takže budu rád, když se ničeho nebudete dotýkat. Nahoře si můžete všimnout, že máme řídící místnost, je fakt skvělá. Já, šéfe, musím se nějak dostat do té skryté místnosti. No tak řekni, že si potřebuješ odskočit. Já, prosím vás, nebude vadit, když si odskočím a hnedka jsem zpátky. No, dobře teda. Záchody jsou tady v podpalubí. Ale dělej. Jo, jo, hnedka jsem zpátky. Tak jo, jestli se nemýlím, tak se musím dostat tady. Jsem tady u záchodu, což je paráda, protože by tady měla být ještě nějaká skrytá místnost. Jo, počkej, mám to. Hej, šéfe, našel jsem to. Mají tady dokonce zbraně zlato. Panebože, a tolik peněz. Výbušniny. To vypadá, že je to úplně obrovský arzenál. Co chystáj? Junglesy, díky za informaci. Teď ho tam to vypadí. Paráda, dobrý. Tohle by vyšlo a teď musím jenom zmizet. A tak. A sakra. A mně se už od začátku zdál nějaký podezřelej. Já jsem viděl, že jsi agent. Do prčic, mám problém, jsem pod palbou. Vylez té skryté místnosti, nic si neviděl. Počkej, přebí, to je moje šance. Tak to by bylo a teď už jenom smoke granát. Tak. Co to sakra? Je to kouř. Tak, paráda, proběhni to. A je to. Dělej, dobrý. Tak jo, šéfe, zjistil jsem veškeré informace. Vracím se na základnu. Jo, myslím, že jsem skvělý agent. Dejte like pro další agentský video.